Igen, papás autó. Dobra, masz mi iść. Ага, видишь, там чечеритку. Коси, же, это кулачка число 1. Каждую одну. Добре. Нехай мы обидим, не? Ty ho ta vůbec nevšimla, to druhé. Ani se ale neobzrel. On jí vědí po bůhky. A tam dolů musí být. Ale pozri se, normálně ty listy to prežijí. To je fascinující. Ale dobré to kláčí, že? Vyzerá být taký chudý celkom, ne? Krk má taký... Drží. Ty pazuriky, vidíš to? To to máš dobrý, no? No, no, to si zabrte. Tak. Moje hlavy má ty bůjč. Dobre jde, že? Pozri se, jak to oberá. Skill trošičku. Každý jedno zoberie. Ale chudúčky. Nie je nejaký tučný. Že jo?